Mluvíme o ODS. Baví nás totiž čekat, jestli nám důchod bude stačit na doktora. Budu volit ODS, protože díky ní nemusím poprvé po 30 letech stávat každý ráno do fabriky. Jasně, že volíme ODS. Sebrala nám přídavky, takže děti nerozmazlíme. Tito lidé samozřejmě nebudou volit ODS. Potřebují jistotu, budou volit ČSSD. Nenechte se bez důvodu vyhazovat z práce. Zaručujeme sociální jistoty pro všechny. ODS? My jsme blázni. Už žádné kšefty se zdravím a z důchody. Potřebujeme jistotu. Volíme ČSSD. ODS nebude rozhodovat o životě našich dětí. Přídavky potřebujeme. Volíme jistotu. Volíme ČSSD. ODS? To určitě. Nenechám se bez důvodu vyhazovat z práce. Volím jistotu. Volím sociální demokracii. My máme program, který zaručí jistotu vám všem. Vy máte dost důvodu volit sociální demokracii. Sociální demokracie je naděje pro naši zemi v době hospodářské krize. Zabraňte návratu vlády Mirka Topolánka k moci. Nenechte se oklamat českou pravicí.